Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme s kolekcí Monary. Budeme si povídat o trendech, budeme si povídat, jak s trendy pracuje Monary a jak vy konkrétně si můžete vytvořit buď svou další rodinku, anebo svou první rodinku, to znamená nějakou sekvenci, kterou budete nosit s radostí, s lehkostí a tak, že ráno nebude stres, ale bude to prostě radost, kdy vyjdete ven a vždycky budete skvěle upravená, budete skvěle vypadat. Jestliže vám na tom záleží a máte to ráda, nebo to chcete změnit a nemáte to v tom šatníku úplně utříděné, tak jste tady správně. A my si dneska budeme povídat o tom, jaký počet barev, kolik barev je vlastně v tom šatníku dobré mít. Jestliže začínáte, jste úplně nováček, chcete si udělat ten šatník nový, protože tam máte chaos a už vás to nebaví, tak se naučte pravidlo 3. To znamená, 3 barvy na jednom outfitu. To je velmi dobrá rada na to, abyste šli vždycky tak, že to nespletete, nedá se to většinou zkazit. Jakmile už začnete kombinovat 4, 5, hodně vzorů dohromady, tak už je to takzvaná vyšší dívčí, to znamená něco, co už se musí promyslet a je třeba s tím trošičku pracovat. Nebo můžete být úplně třetí typ člověka, kterému je to všechno jedno, napláca na sebe cokoliv, je mu jedno, jak to vypadá a to je taky v pořádku, akorát si myslím, že ten náš pořad vás až tak bavit nebude. Takže to jsou takové 3 verze, jak k tomu přistupovat. A teď si pojďme říct, co vlastně je za mnou. Vidíme tady sněhově bílou, takže už jenom to napovídá, že tento díl bude vhodný velmi pro studené typy, protože je to bělená bílá v kombinaci tady s takovou mírně neonkově růžovou a za mnou, pokud byste to chtěli trošičku zjemnit, tak jakoby do toho léta, do toho letního typu, pokud znáte barevné typy, tak je tady taková stone, taková nádherně šedá, kde se často proplétají lurexové nitky nebo právě stříbrné kamínky. No a co by to bylo za léto bez bledě modré, bez prostě světlých džínů a světlé džínové bundičky. Takže tyhle ty, v podstatě 4 barvy se mi tady za zády takhle probleskávají. A my si řekneme, jak na to. Já teď aktuálně mám na sobě v podstatě 3 barvy. Vy možná vidíte jenom 2, řeknete si, ježiši, ona má na sobě prostě bílou a růžovou. Ale ta třetí barva jsou moje nehty, to znamená, já jsem k tomu dodala červenou jako kontrast, který tam dělá něco navíc. Takže i tyto barvy, nehty, kabelka nebo boty, nám v tom outfitu tvoří barvu. Když budete dodržovat ty 3 barvičky na tom jednom outfitu, tak jak jsem říkala, vždy to bude komfortní, vždy to bude vypadat prostě skvěle. A teď pojďme na video, kde si ukážeme různé kombinace s kolekcí, která je za mnou a zaměříme se na sekci růžovo-bílá. Jako základ pro růžovo-bílou kombinaci je tady denim,
který tvoří úplný pilíř. To znamená, máme tady kalhoty, které jsou 7/8, skvěle sedí a všimněte si jedné věci, která na nich je velmi, velmi jiná než obvykle, a to je snížená přední partie. Není to úplně bederní střih, jak byste si mysleli, to znamená, není to úplně bokový střih, ale ve spodě je snížená ta partie a vzadu je vlastně zvýšená tak, aby když se třeba ohnete, já nevím, něco zvedáte, tak aby opravdu ty kalhotky a to spodní prádlo nešlo vidět. Takže tady je hodně udělaný ten střih, takže přední partie je trošku níž a zadní je o hodně výš. Skvěle konicky sedí, takže ženy, které mají boky, které mají zadečky, tak zajásají, protože tohle jsou vaše džíny, které budete milovat, milovat, milovat. Protože i ty detaily jsou vlastně velmi, velmi vhodné pro ženy, které jsou tvarované. Jenom jemné detaily na kapsách a ozdobená je také zadní partie. A ve spodní partii, tak abychom tahali pozornost dolů, tak jsou opět našité ty perličky stříbrné. Takže vidíte, že stříbro, kov, který rozzáří právě letní barevnost. No a aby toho nebylo málo, tak samozřejmě, že jsme mysleli i na ženy, které touží po bílé denimové bundičce, ale úplně nemají rády ten pánský look, kde máme ty límečky a takové to klasické nasazení z toho pánského světa. Takže tady máme vyštíhlenou bundu, která je ryze dámská, s absencí právě toho límečku. Vyštíhlená z detaily, opět jsou našité ty perličky ve stříbře, takže nic nebude vypadávat, nic vám neopadá, nemusíte se bát a stačí prát denim prostě na ruby, na 30 a obráceně, nejlépe v nějakém pracím sáčku, to proto, aby se vám ty perličky vlastně neobily o buben. To je taková největší chyba, že ženy to dají jako bez nějakého obalu do pračky a potom, jak se tam točí ten cyklus, tak se vlastně obíjí ty perličky o ten buben a můžou ztratit lehce. Tady vidíme zkrácený rukáv s nástřihy, opět zdobení, takže veškerá pozornost jde tam, kam my chceme, trošičku asymetrie k obličeji a vlastně na ty ruce, kdy to předloktí ty ženy mívají vždy krásné, takže vlastně taháme pozornost přímo tam. Bílá džínová bunda je za mě absolutní pilíř šatníku, kdy můžete dávat na šaty, na společenštější šaty, vzdušné jako dech, anebo na sportovní, anebo vlastně kombinovat s různými typy kalhot, kraťásků. Letos kraťásky vyletěly absolutně, takže jestliže máte krásné nohy, tak právě ke kraťasům tahle bunda bude vyvažovat takový ten třeba i klučičí vzhled. Takže bílá, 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 no a na mě už vidíte svetřík, který je transparentní, protože trendy nám velí, že prostě ty dírkované věci, háčkované věci, transparentní věci, průsvitné věci jsou letos absolutně v kurzu. Já si myslím, že to není jenom letos, že to není trend, který vyletěl letos, ale je to něco, co nám v těch šatnicích samozřejmě dlouho chybělo, protože jsem léta poslouchala na obchodě a co přesto. Takže teď už máme skvělou volbu a já jenom se otočím, neže bych chtěla být takhle ne k vám čelem, ale vzadu je právě to, ta ozdoba, která z toho svetříku dělá trošičku jiný level. Takže ať už budete nosit takhle jako kardigen úplně rozhalený, anebo budete používat vazačku, to už je o vás. Malý trik, jestliže jste ty postavy jablíčko, máte bříško, vazačku nechte doma. Jestliže jste tvarovaná a chcete ty tvary jakoby zdůraznit, tak naopak vazačky používejte. A já se ještě dostanu takhle oklikou k tomu nádhernému tričku, které mám na sobě, protože to je prostě jako dech. Tyhle střihy jsou velmi výhodné pro horké parní dny, protože vlastně nemáte tady ty průramky, takže ten průramek je dál. Je tady už to trendy založení a vlastně vidíme, že veškerá pozornost jde na partii nad prsa. Pozor, nad prsa, ne na prsa, takže i ženy s větším poprsím, tohle je vaše tričko. A tady vidíme ještě velmi zajímavý efekt a to je takové to gumování, což letos vlastně Monary s tím vyletělo a vypadá to velmi hezky, když je to tón v tónu a ty perličky to jenom takhle, jakoby ty kamínky to jenom takhle rozzáří. A aby toho nebylo málo, tak vzadu spodní partie z šifonu, já si tady pomůžu ještě tričkem v šedé, protože ho máme v té stone a tady vlastně můžete vidět ten rozdíl těch materiálů. Takže ať už si vyberete neutrální, spíše letní barevnost, co se týká barevné typologie, anebo právě tu zářivost, to už necháme na vás. A pojďme se podívat na další malinkaté video, jak kombinovat.
a jsme u vzoru. Vzor, který Monary vyhotovil, je exkluzivní, protože jsou to květy, ale jsou to květy jinak. Takže i vy, které nemáte rádi úplně kvítky, květinky, tak tyhle ty abstraktní, vymývané květy, které se do sebe zapouštějí, tak si myslím, že zvládnou i ty ženy, které prostě běžně květy nenosí a ty, které je milují, tak si naopak užijí. Tady vidíme, že je tady i páseček, který je součástí těch šatů, ale samozřejmě můžete ho sundávat v tom případě, pokud máte právě ty postavy jablíčko, tak ty pásky prostě buď zavažte dozadu, anebo je nechte doma. Mě tady moc baví délka, která je kolem těch kolen, záleží na tom, jak jste vysoká. Někdo to bude mít nad koleno, někdo to bude mít mírně pod koleno. Otevřený výstřih, jejich klasický střih, jejich výborný materiál, který je padavý, přírodní, příjemný. A vidíme, že tam těch barev se opakuje víc a jako akcent je použitá neonová. Takže kdo z vás vlastní třeba neonový kardigen z Kerry nebo různé zelené odstíny jsou tady lehce, tak ty šaty krásně napojí do šatníku. Jestliže nenosíte šaty a jste spíš milovnicí triček, tak za mě je tričko, které vypadá skvěle do všech velikostí. Máme to odzkoušené, je to střih, který je prostě top. Vidíme spadlý rukávek, opět to nebude obtažené v oblasti průramku, takže tam ta kůže může dýchat a proudí tam vzduch, takže nebude to takové potivé. Vím, že hodně z vás třeba nemá rádo ty věci úplně v létě obtažené. Takže toto tričko já teď držím aktuálně v ruce 36, tady vidíte, že tam je prostě prostor. Nahoře je objemnější, dolů se lehce zužuje, opět ten materiál a ta barevnost je překrásná. No a já ho mám shodou okolností na sobě, takže vidíte, jak vypadá, když se takhle skombinuje s bílou. Já myslím, že to je prostě léto úplně na plné obrátky. Co tady ještě je, tak samozřejmě trička značky Monary, které vždy vypadají skvěle. A tady vidíte, že ta růžová se tady už opakuje v takových menších niancích, než jsem měla třeba to úplně pink tričko. Toto více vyštíhlené, více na tělo, odlehčený materiál, zase rolované rukávy, klasický průramek, vzadu zeštíhlující šef. A zase opět vidíme, že ta barevnost se opakuje mezi těmi třemi odstíny. Je tady ještě navíc ta černá, která je klasika, takže vlastně, když vidíte takhle printované tričko, když je se vzorem, tak v podstatě počítáme, že toto, co je tam obsažené, už bychom měli dát třeba na spodní díl nebo na vrchní díl, prostě vycházet z té barevnosti, jako by to byl vzor klasický. Vezmeme si barvičku, kterou chceme, třeba černé kalhoty dolů a už to bude vypadat perfektně. Takže tady to pravidlo tří a tři barvy na jednom outfitu dodržujeme, přestože v tomto vzoru jsou čtyři. Ale my to usměrníme těmi doplňky. A zase, budou tady ženy, které naopak budou chtít k tomu dát třeba oranžovou, budou chtít k tomu dát žlutou, budou chtít k tomu dát prostě jinou barvu do kontrastu, ale to už jsou ženy, které si s tou modou více hrají a vědí, jak s tím pracovat. Ty, které chtějí tvořit ty rodinky, tak opravdu se spíše držte toho, co je na tom obrázku, jaká barevnost se nachází na tom obrázku. Uvolněné trendy tričko. Tady, když se na to podívám, tak pohodička, klid, dovolená, nějaké dobré jídlo, nějaké dobré pití, to úplně dýchá z toho trička, je to modal a bavlna. Takže lehkost, padavost, mírně opět trendy spadlý, ten ramení šef, ale ten rukávek už je delší, takže ženy, které třeba chtějí klid paže, nebo se jim to líbí, tak to je skvělé. Zase print, který je udělaný tak, aby v tom střihu působil trošičku zkoseně. A já vám přiblížím tu postavu té ženy, protože ona je v třpitivých šatech, takže i takové detaily vlastně Monary dělá, že ty šaty, to, co má na sobě, se lehonce třpití a ten výstřih, nezačištěný okraj, prostě nástřihy na bocích, je to úžasné tričko. A protože jsme říkali, že Monary umí skvěle i kalhoty, ale to jste teda udělali úplně něco jinak, tak tady máme len s lyocelem.
Kdo nás sleduje delší dobu, ví, že lyocel je perfektní materiál, který má antibakteriální vlastnosti, chladivost, prodyšnost a je odolnější než třeba klasická viskóza. Takže kdyby ty kalhoty byly jako z viskózy, tak třeba nevydrží tolik jako z toho lyocelu. Je to nový materiál, který tady už nějakou dobu byl, ale pořád se zlepšuje, takže se třeba používá na jeho výrobu méně vody a je to nádhera ho držet v ruce, protože to je něco výjimečného. Kalhoty, teď aktuálně největší hot top trend, který si můžete koupit, jsou široké kalhoty. Tady toto jsou prostě klasické, široké, uvolněné kalhoty, které jsou exkluzivně vypracované, kdy je tady vlastně vyštíhlovací šéf, takže vsadka, já vám to takhle ukážu, že tam je vlastně všití jakoby ten lampas, takže ono to opticky trošičku tu postavu zúží. Kalhoty mají být samozřejmě volnějšího charakteru, přes zadeček mohou být trošku úplejší, ale jako přes ten zbytek by měly být volné, měly by zůstat takové vzdušné, prostě letní. No a my už se pomalinko přesuneme tady k téhle části, která samozřejmě jde zkombinovat takhle dohromady, ale tady už se budeme zaobírat šedou a světlo modrou. Šedá nádherně doplní bílou. Bílo-šedá kombinace je krásná s prvkem růžové, potom dodáme trošičku ženskosti. Někdo ty barvičky potřebuje a někdo je naopak nepotřebuje. Já osobně mám velmi ráda také čisté kombinace, které vznikají tak, že máte tón v tónu, ale aby to nebyla nuda, protože pro mnoho lidí, když se řekne šedá nebo béžová, tak řeknou, že jsou to nudné barvy, že jsou to barvy nebarvy. A vlastně v podstatě mají pravdu, že to nejsou úplně barvy, tak jak si představujeme barvičky. Ale když zvolíme různé materiály, například v tomto svetříku je lurexové vlákno ve stříbrné barvě, takže díky tomu, když jdete po ulici, tak ono, jako ten svetřík se trošičku rozsvítí, chytne nějaký takový pocit, že je fakt výjimečný a on výjimečný je, protože je lehoulinkatý. A právě velmi příjemně, i když má lurexové vlákno, tak mě osobně teda vůbec neškrábe. Vidíme, že je to trošku něco jinak, protože má kapuci, má krátký rukáv, ten svetřík, takže je to taková vesto svetřík, něco mezi tím. Můžete to krásně vynosit až do těch podzimních měsíců. A já bych vám ráda ukázala, že na ulicích je velmi málo vidět trik, který lehce uděláte pomocí dvoucestných zipů. Máte u nějakého kousku doma dvoucestný zip, ať je to bunda, parka, svetřík, kardigen, cokoliv, co vás napadne, tak začněte využívat tento trik, který je snadný na styling. Jenom si vlastně pootevřete ten svetřík třeba tímto způsobem a vznikne vám automaticky linie X, to znamená, i když je to třeba oversize věc, tak
ona má tu linii těch přesýpacích hodin a změní to trošičku charakter. Takže skvělá věc na vrstvení, řeklo by se taková drobnost, ale ono to udělá moc, moc, moc. Já vám ještě ukážu to tričko, já jsem ho měla v růžové a teď teda aktuálně v té kamenné šedé. Takže opět šifon v zadní partii, opět odlehčený materiál a vlastně to gumování na vrchní partii. Zopakuji, pro větší poprsí velmi vhodné, protože to gumování je nahoře, není to na poprsí. Pojďme se podívat ještě na transparentnost materiálu, protože tohle všichni milujete. Jsou to ty svetříky, přehůzky, které mají ten netopíří rukáv, takže je to něco mezi pončem a svetrem. A to je vyloženě letní záležitost. Tahle barva absolutně téměř ke všemu zase patří mezi neutrální. Akorát podotýkám, že tam není zlatá nitka, ale je tam stříbrná nitka, takže kdo si ladí ten šatník spíše do těch stříbrných kovových odlesků, tak to je ono. Určitě se podívejme na denim, ten samozřejmě je tak neutrální, že ho můžeme zkombinovat úplně se vším a úplně se vším, co v tom šatníku máte i vy. Takže opět našité perličky stříbrné barvy, opět 7-8 kalhoty, teda bílá nebo tato nádherná světle modrá. No a denimová bundička, která je vyštíhlená, mírně zkrácená, ale je to spíš taková ta pasovka. Není jako dlouhá, ale je to taková ta pasová linie někde pod tady tuto partii. Takže je to super bunda pro ženy, které mají rády ty klasické střihy, ty vyštíhlené střihy, ne žádné oversize, ne žádné mimořádné změny v průrámcích a tak dále. No a poslední kousek, který tady takhle zůstal, tak je nádherné tričko, které má vazačku vepředu, opět vázání čehokoliv, je letos absolutně v kurzu, květy, velké květy, až bych řekla takové velmi umělecky stvárněné květy jsou letos také, nebo patří mezi hlavní proudy. A vidíme tady hru s tou asymetrií, kde zpoza květu jde nějaký nápis, kamínky, tady zase vodorovně, horizontálně, mění se to tam a raglánový krátký rukávek. Takže kdo má rád jemné, proudyšné, vzdušné trička na to léto, ale chce mít tu formu trošičku nemoc oversize, ale skryt partii bříška, super tričko tady na to, co jsem teď povídala. Tak, shrneme si to. Tři barvy na outfitu je absolutní jistota toho, že budete vypadat dobře, pokud zvolíte barvy, které vám lichotí. 4 barvy na outfitu už musíte trošičku přemýšlet do toho, už je to složitější. No a kombinace vzor se vzorem, kombinace duhových efektů, různých zajímavých struktur a barev, tak to už je vyšší dívčí a to už zvládají ty ženy, které si s tou modou více hrají a chtějí v podstatě od té mody víc. Žena, která není úplně v tomhle kovaná, tak když si zapamatuje to pravidlo tří barev na outfitu, tak vlastně bude vždycky krásně upravená v tom Monarii, to jistě v těch našich značkách jsem si jistá. Kvalita je vysoká, vydrží vám to dlouho a ta kombinovatelnost navzájem je úžasná, že prostě potom už tak nemusíte přemýšlet. Ne všechny jste na tom stejně v tom, že chcete po večerech sledovat, co je teď aktuální, co s čím zkombinovat, abyste vypadala dobře. Takže chápu, že ty záměry a ty vaše práce třeba a životní styl je trošku jinde, takže i pro vás jsme tady, abyste to měli prostě krásně prokombinované. Já vám velice děkuji, že jste s námi, že nás sledujete. Tady někde bude za chvilku lítat odběr. Samozřejmě zítra vás já osobně vítám v prodejně na Ostrožné 38 v La Gabriela. Budu tam celý den pro vás, takže se těším, že si můžeme popovídat o té kolekci a vlastně můžeme to nazkoušet, jak to vypadá přímo na vás. No a kdo teda bohužel k nám nemůže dorazit, tak na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Užijte si dovolené, pokud někam jedete. Užijte si volno, užijte si léto, smějte se. Prostě buďte naplněni optimismem, protože to léto je k tomu vybízí. Ať se děje, co se děje. A já se na vás budu těšit opět příští čtvrtek na YouTube La Gabriela s modou bez mola. Mějte si fajn, nashledanou.